Sehr verehrte Damen und Herren, sehr geehrte Damen und Herren Bürgermeister und Stadträte, vážené dámy a pánové, vážení pánové starostové a městští radní, sehr geehrte Herren Vizebürgermeister aus Znojma, vážený pane zastupující místostarostu Znojma, liebe Landsleute und liebe Freunde aus Znojma und Umgebung, milí krajané a milí přátelé ze Znojma a okolí. Gemeinsam mit dem Verschönerungsverein Znojma, Herrn Dr. Katzettl, darf ich Sie im Namen des Südmeerbundes und des Heimatkreises Znojma alle recht herzlich begrüßen. Společně s panem doktorem Katzettlem, předsedou okrašlovacího spolku ve Znojmě a jménem Svazu jihomoravských Němců vás všechny chci srdečně přivítat. Und Sie zu unserer heutigen gemeinsamen Veranstaltung hier in der Znojmer Beseda willkommen heißen. A přivítat vás na naší dnešní akci ve Znojmské besedě. Wir, das sind der Verband der Südmeerer in Deutschland und in Österreich. My, to je Svaz jihomoravských Němců v Německu a Rakousku. Der Verband der heimatvertriebenen Deutschen aus Südmähren und Südböhmen in der sudetendeutschen Landsmannschaft. Združení vyhnaných Němců z Moravy a Čech v sudetoněmeckém krajanském svazu. Sowie der Verschönerungsverein Znojma hier vor Ort. Stejně jako okrašlovací spolek Znojmo přímo tady. Der im Jahr 1878 gegründet wurde und im Jahr 1992 wieder aufgelebt ist. Tento byl založen v roce 1878 a znovu ožil v roce 1992. Wir grüßen Sie alle gemeinsam, die Sie heute Abend in so großer Zahl unserer gemeinsamen Einladung gefolgt sind. Všichni vás, zdravíme vás všechny, kteří jste se v tak velkém počtu dnes dostavili a přijali naše pozvání. Zur Buchpräsentation und Vorstellung der Neuerscheinung des Bandes Kreis Znojma Südmähren, die Vertreibung der Deutschen aus der Heimat 1945-1946. K prezentaci nově vycházející knihy Okres Znojmo Jižní Morava, vyhnání Němců z vlasti 1945-1946. Ich möchte sehr herzlich begrüßen Sie, sehr verehrte Herren Vizebürgermeister von Znojma, Herr Magister Blaha und Herr Ingenieur Malačka. Rád bych pozdravil místostarosty Znojma, pana inženýra Bláhu a Malacku. Alle anwesenden Stadträte und Gemeinderäte von Znojma. Všechny přítomné městské radní a obecní zastupitelé ve Znojmě. Die Damen und Herren Bürgermeister und Vizebürgermeister aus dem Kreis Znojma. Dámy a páni starosty a místostarosty z okresu Znojmo. Namentlich bekannt ist mir die Anwesenheit von Herrn Bürgermeister Magister Tomáš Třetina aus Mährisch Kromau. Jmenovitě je mi známa přítomnost pana magistra Tomáše Třetiny, starosty Moravského Krumlova. Und Herr Bürgermeister Ingenieur Milan Jenčovský aus Klein-Teslitz. A pana inženýra Milana Jenčovského z Maních. Klein-Teslitz, Dobšice. Dobšice, děkuji. Und ich glaube auch die Frau Bürgermeisterin aus Damnice, Frau Magister Hodaňová. A myslím, že je to i paní místostarostka z Damnic, paní Hodaňová. Und des Herrn Vizebürgermeisters von Seletice, Herr Magister Rudský. A místostarosta Želetic, pan Magister Rudský. Ganz hinten herzlich willkommen. Buďte srdečně vítán. Und so wie der Gemeindevertreter aus Rausenbruck, Strachotice. Jako představitelé obce Strachotic. Und ich grüße alle anwesenden Bürgermeister und Gemeindevertreter. A vítám všechny přítomné starosty a obecní zastupitelé.
auch aus dem angrenzenden Niederösterreich. I z blízkého Dolních Rakous. Aus Retz, Herr Vizebürgermeister Kliegel. Z Retzu, pan místostarosta Kliegel. Für die Gemeinde Poesdorf, Ossi Solan. Za obec Poesdorf, Ossi Solan. Und aus Deutschland, aus Geislingen, Frau Dr. Eckert, herzlich willkommen. Aus Niemetska, aus Geislingen, Frau Dr. Eckert. Ich grüße Sie, die verehrte Geistlichkeit, allen voran, Herrn Dekan. Také zdravím duchovní, správce, otce, především pana děkana. Herrn Dekan von Znajem, Monsignore Dietrich Bartosch. Z Nojemského děkana Dietricha Bartosche. Und ich danke Ihnen gleichzeitig recht herzlich für die Feier der Heiligen Messe hier in der St. Niklaskirche sozusagen als Auftakt für diese Veranstaltung. A velice vám děkuji i za mši svatou ve zdejším kostele svatého Mikuláše, tak říkajíc jako předehra k tomuto slavnostnímu aktu. Ebenso begrüße ich recht herzlich Sie, Herr Pater Andreas Brandner aus Langau und Stift Geras. Rovněž zdravím Pater Andreas. Sowie alle anwesenden geistlichen Herren. Stejně jako všechny ostatní zde shromážděné duchovní. Ich begrüße alle Vertreter von Institutionen und Organisationen aus Znajem und Umgebung. Vítám všechny zástupce institucí a organizací ze Znojma a okolí. Die im Anschluss Herr Dr. Katzettl noch gesondert vorstellen wird. Kteří nám ještě pan Dr. Katzettl představí. Insbesondere grüße ich alle Mitglieder und Freunde des Znajmer Verschönerungsvereins. Zvláště zdravím všechny členy a přátelé z Nojemského zkrášlovacího spolku. Allen voran, Herr Dr. Katzettl. Především pana doktora Katzettla. Und ich danke Ihnen sehr herzlich für die große Mithilfe und Unterstützung bei der Vorbereitung und Durchführung der heutigen Veranstaltung. A děkuji za vaši velkou pomoc a podporu při přípravě a organizaci našeho dnešního setkání. Und natürlich grüße ich Sie alle. A samozřejmě vítám vás všechny, vážené dámy a pánové. Sehr verehrte Damen und Herren aus Znajem und Umgebung, die Sie heute aus Znajem selbst oder der engeren oder weiteren Umgebung unserer Einladung nach hierher gefolgt sind. Kteří dnes přijeli ze Znojma i ze vzdálenějšího a blížšího okolí a kteří přijali naše pozvání. Ich grüße auch die anwesenden Vertreter der Presse, der lokalen Presse aus Znajem. Vítám i zástupce tisku, lokálního tisku ze Znojma. Und ich danke Ihnen schon im Voraus für die Berichterstattung über die heutige Veranstaltung. A děkuji vám předem za zprávy o našem dnešním setkání. Ich darf natürlich auch sehr herzlich begrüßen alle Landsleute aus dem früheren Heimatkreis Znajem, aus Deutschland und aus Österreich. Samozřejmě zdravím a vítám všechny krajany z dřívějšího domovského okruhu Znojmo, z Německa a Rakouska. Deren Heimat oder deren Wurzeln in den Orten und Gemeinden liegen, die im vorzustellenden Buch beschrieben sind. Jejichž domov a jejichž kořeny jsou právě v těch obcích, které budou v knize, kterou dnes představujeme, popsány. Und die Sie teilweise auch auf den Bildern hier sehen. A které taky budete vidět zde na obrázcích. Insbesondere auch den Sprecher des Südmeerbundes. Zvlášť mluvčího Svazu jihomoravských Němců. Des Verbands der Heimatvertriebenen Deutschen aus Südmähren und Südböhmen. Svazu vyhnaných Němců z Jižní Moravy a Jižních Čech. Franz Longin. Franze Longina. Als Zeitzeuge aus dem südböhmischen Heimatkreis Neubistritz. A jakožto pamětníka z jeho českého domovského okrsku Nová Bystřice. Sowie für die südmährischen Landsleute in Österreich. Stejně jako z jihomoravští krajani v Rakousku, jejich zástupce.
den Obmann des Kulturverbands der Südmeere in Österreich. Předseda kulturního svazu z Jihomoravanu v Rakousku. Diplomkaufmann Hans-Günter Krech. Diplomovaný ekonom Hans-Günter Krech. Und den Obmann der Sudetendeutschen Landsmannschaft in Österreich. A předsedu Sudetoněmeckého krajanského sdružení v Rakousku. Gerhard Seisel. Gerhard Seisel. Sowie alle anwesenden Vorstandsmitglieder des Südmeerbundes und des Heimatkreises Znaim. Tak jako všechny členy předsednictva Svazu jihomoravských Němců a domovského okruhu Znojmo. Ein herzliches Willkommen an Sie alle. Buďte srdečně vítáni všichni. Und damit Sie wissen, wer hier oben vor Ihnen sitzt. A abyste věděli, kdo tady nahoře před vámi sedí. Darf ich mich selbst bei Ihnen kurz vorstellen. Tak se představím nejdřív sám. Mein Name ist Wolfgang Daberger. Mein Wolfgang Daberger. Ich bin geboren im württembergischen Schaumdorf in Deutschland. Narodil jsem se ve württembergském Schöndorfu v Německu. Im Heimatort meiner Mutter und meiner Großeltern mütterlicherseits. V domovském městě mé matky a mých předků z matčiny strany. Mein Vater, můj otec, meine Großeltern und meine Vorfahren väterlicherseits. Moji prarodiče a předkové z otcovy strany. Stammen aus Landschau im Kreis Znaim. Pocházejí z Lančova v okrese Znojmo. Und sie hatten dort ihre Heimat. A měli svoji vlast, svůj domov tam. Heute Landschof. Dnes Landschof, ano. Meine Großeltern sind dort geboren im Jahr 1900. Moji prarodiče se tam narodili v roce 1900. In der österreichisch-ungarischen Monarchie. V rakousko-uherské monarchii. Mein Vater dort im Jahr 1936 in der damaligen ersten tschechoslowakischen Republik. Můj otec v roce 1936 v tehdejší československé první československé republice. Meine persönlichen Wurzeln liegen also zu einem halben, aber gewichtigen und wichtigen Teil hier im südmährischen Kreis. Moje kořeny jsou z velice podstatné části právě tady na jižní Moravě v okrese Znojmo. Zusammen mit allen Bewohnern aus Landschau wurde im Juni 1945 spolu s ostatními obyvateli Landschova jsme byli v červnu 1945 unmittelbar nach dem Ende des Zweiten Weltkriegs bezprostředně po konci druhé světové války mein Vater als damals gerade neunjähriger Bub můj otec jako tehdy devítiletý chlapec meine Großeltern und die ganze Familie moje rodiče a celá rodina im Zuge der wilden Vertreibungen aus ihrem Heimatort in Landschau vertrieben. Vyhnání v rámci divokého odsunu z jejich domova Landschova. Landschau war, so wie die meisten Orte im damaligen Kreis Znaim, byl jako většina míst v tehdejším okrese Znojmo, war seit jeher eine Ortschaft mit fast ausschließlich deutscher Bevölkerung. Od jak živa místem s téměř výlučně německým obyvatelstvem. So wie meiner Familie und meinen Vorfahren erging es allen deutschen Bewohnern der deutschsprachigen Orte. Tak, jak mě a mým rodičům a mým předkům se vedlo téměř všem obyvatelům německy mluvících obcí. Im westlichen Bereich des Kreises Znaim unmittelbar nach dem Kriegsende. Ve západní části okresu Znojmo bezprostředně po konci války. Bis hin zu den organisierten Vertreibungstransporten vorwiegend im östlichen Bereich des Kreises Znaim im Jahr 1946. Až do organizovaných odsunů v východní části okresu Znojmo v roce 1946. Mehr als 70 Jahre nach diesen Ereignissen hat der Südmeerbund im vergangenen Jahr ein umfangreiches und reich bebildertes Buch mit Zeitzeugenberichten aus dem Kreis Znaim herausgegeben. Víc než 70 let po těchto událostech vydal Svaz jihomoravských Němců rozsáhlou publikaci se vzpomínkami pamětníků a rozsáhlým obrazovým materiálem. Das nun in die tschechische Sprache übersetzt wurde. Která byla přeložena do českého jazyka nyní.
wie sich dieses alles aus der authentischen Sicht der Betroffenen ereignet hat. Jak se všechno dělo z autentického pohledu těch, kdo byli postiženi, findet sich im vorliegenden Buch beschrieben wieder. To najdete, to je popsáno v této knize. Mit dieser Veranstaltung heute wollen wir Gelegenheit zur Information und zur gegenseitigen Begegnung geben. Tímto setkáním dnes je dána příležitost k tomu, abychom si vyměnili informace a k tomu, abychom se vzájemně setkávali a poznali. Aber auch zum Nachdenken und zum Gedankenaustausch unter Nachbarn anregen. Ale také k tomu, abychom přemýšleli a abychom si vyměňovali své myšlenky a komunikovali s našimi sousedy. Wir sehen dies heute und hier als eine gemeinsame Chance für deutsche Znajmer und deren Nachkommen, liebe Landsleute. Vidíme to jako jedinečnou šanci pro znojemské Němce a jejich potomky, milí krajané. So wie für Sie, sehr geehrte Damen und Herren, tak jako pro vás, vážené dámy a pánové ze Znojma okolí, dies gemeinsam hier direkt vor Ort in Znajm tun zu können. Abychom to, že to můžeme udělat právě tady, právě na místě a právě ve Znojmě. Wir wollen damit keine Vorwürfe an die heutigen Bewohner erheben. Nechceme činit žádné výtky dnešním obyvatelům, sondern unseren Nachbarn und vor allem auch der jüngeren Generation vor Augen führen. Ale chceme našim sousedům a především mladší generaci ukázat, was vor über 70 Jahren geschehen ist. Co se před více než 70 lety stalo. Und so zum gegenseitigen Verständnis beitragen. A tak přispět k vzájemnému porozumění. Gerade jetzt ist die Thematik aktueller denn je. Právě teď je tato tematika aktuálnější než kdykoliv předtím. Wir danken Ihnen allen für Ihr Kommen und für Ihr Interesse. Děkujeme vám všem za to, že jste přišli a za váš zájem. Und wir freuen uns auf einen guten Austausch und auf gute Begegnungen. A těšíme se na vzájemné poznání a na dobré, na krásná setkání. Ein herzliches Dankeschön auch den Pianisten für die musikalische Umrahmung dieser Veranstaltung. Srdečný dík i klavíristovi za hudební rámec našeho setkání. Und ein besonderer Dank an die Zeitzeugen. A zvláštní dík patří pamětníkům, die sich bereit erklärt haben, heute hier auf dem Podium einen Beitrag zu leisten. Kteří byli ochotni tady na našem pódiu dnes promluvit. Besonders herzlich danke ich Ihnen dafür und begrüße Sie ebenfalls. Zvlášť srdečně děkuji vám a vítám vás. Sehr verehrter Herr Vlasák. Vážený pane Vlasáku. Als Zeitzeuge hier vor Ort aus Znajm. Jako pamětník tady na místě ve Znojmě. Sowie ein herzlicher Dank dem Sprecher der Südmeere Franz Lungin. Stejně tak děkuji mluvčímu jihomoravských Němců Franzi Longinovi. Auch für sein anschließendes Grußwort. Taky za jeho následnou zdravici. Bevor wir dann zur Einführung und zu den Erläuterungen zum Buchprojekt und zur Buchvorstellung než vám budeme vysvětlovat a budeme se bavit o knize, darf ich zunächst noch Herrn Dr. Katzettl um sein Grußwort bitten. Bych ještě požádal pana Katzettla o jeho slova. Herzlichen Dank. Děkuji, srdečně děkuji. Já budu velmi krátký. Ich werde mich sehr kurz fassen. Dobré odpoledne také od mé strany. Guten Nachmittag auch von meiner Seite. Jenom doplním tu představovací řadu velmi krátce. Also nur kurz die Vorstellungsreihe ergänzen. Pan Josef Vlasák je čestným občanem města Znojma. Herr Josef Vlasák ist Ehrenbürger der Stadt Znojma. Asi nejznámější sběratel starých fotografií. Der wohl bekannteste Sammler alter Fotografien. A hlavně znalec opravdu těch událostí, které už si dneska skoro nikdo nepamatuje. Ein profunder Kenner jener Ereignisse, die sich heute keiner mehr merkt. Dále to představení hraje nám dneska na piano pan Michal Smrčka. Klavier spielt Herr Michael Smrčka. Vycházející hvězda muzikantského nebe. Ja, ein aufgehender Stern des Musikerhimmels. A
jedna malá oprava k tomu, co bylo řečeno. Já. Eine kleine Korrektur dazu, was gesagt wurde. Nejsem předsedou okrašovacího spolku, pouze řadovým členem. Ich bin nicht der Vorsitzender des Verschönerungsvereins, sondern lediglich ein Mitglied. Předseda sedí tamhle uprostřed, pan Otto Bouda. Das ist Otto Bouda. A je tady i místo předseda pan Karel Fiala. Takže und Herr Karel Fiala, der stellvertretende Vorsitzender, ist ebenfalls hier. Takže ještě jednou. A teď bych poprosil oba dva pány místo starosty města Znojma o velmi krátkou zdravici pro publikum. Beiden stellvertretenden Bürgermeister der Stadt Znojma, unser Publikum kurz zu begrüßen. Vážené dámy, vážení pánové, sehr geehrte Damen und Herren, hřelý dík za to, že jste na dnešní setkání dorazili. Einen innigen Dank dafür, dass Sie sich heute eingestellt haben. Ještě o něco větší dík autorům, překladatelům a organizátorům dnešního setkání. Den Organisatoren der heutigen Begegnung. Historie je totiž něco, co bychom měli zkoumat a měli si připomínat. Die Geschichte ist nämlich etwas, was wir erforschen sollten und woran wir uns erinnern sollten. Doba, o které dnes budeme hovořit, nebyla vůbec dobrá, nebojme se říct, že byla i strašlivá. Die Zeit, von der wir heute sprechen werden, war überhaupt nicht gut, sie war schrecklich, können wir sagen. Téměř 30% obyvatelstva bylo ústavním dekretem zrušeno státní občanství. Fast 30% der Bewohner haben ihre Staatsbürgerschaft verloren. Mimořádný lidový soud ve Znojmě odsoudil k trestu smrti 6 osob. Ein außerordentliches Volksgericht in Znojmě verurteilte zum Tode 6 Personen. A pokud se podíváme na obce, které byly tímto aktem vysídlení dotčeny, und wenn wir die Gemeinden anschauen, die von der Vertreibung berührt wurden, tak zjistíme, že do dnešního dne je jejich sociální kapitál velmi nízký. So stellen wir fest, dass bis zum heutigen Tage ihr soziales Kapital äußerst niedrig ist. To znamená, že následní obyvatelé těchto obcí, dass die Bewohner dieser Gemeinden, nemají tak pevné společenství jako obce, které tímto aktem dotčeny nebyly. Kein so starkes Gemeinschaftsgefühl und eine solche Gemeinschaft wie Gemeinden, die von diesen Geschehnissen nicht berührt wurden. Přejme si proto všichni a dělejme vše proto. So wünschen wir uns alle und tun alles dafür, aby nás tato doba už nikdy nepotkala. Dass uns eine solche Zeit nie mehr begegnet und nie mehr kommt. Ještě jednou děkuji. Noch einmal vielen Dank. Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, liebe Gäste. Dovolte, abych vás jako zástupce Znojemské radnice co nejsrdečněji pozdravil. Dass ich Sie als Vertreter des Znojmer Rathauses am herzlichsten begrüße. A přivítal u nás ve Znojmě. Und Sie bei uns in Znojm willkommen heißen. Dnešní setkání považuji jako příležitost k tomu naučit se žít s dějinami. Ist eine Gelegenheit dazu, mit der Geschichte leben zu lernen. To chce opravdu odvahu. Das braucht wirklich Mut. My jsme měli společné dějiny, máme, to znamená naši a vaši předci tady u nás ve Znojmě a v celém znojemském regionu žili po staletí společně. Wir haben gemeinsame Geschichte, das heißt, ihre und unsere Vorfahren lebten hier in Znojm und in der Znojmer Region ganze Jahrhunderte beisammen. Tím pádem nacházíme zde velmi společné žití a velmi světlá místa, ale také bolestná místa. So finden wir hier sehr lichte Stellen, aber auch sehr schmerzhafte Dinge. Mezi ta bolestná patří samozřejmě vlastně druhá světová válka a to, co tomu potom následovalo, to znamená nucené vysídlení. Zu den schmerzhaften gehört natürlich der Zweite Weltkrieg und das, was darauf folgte, nämlich die Zwangsaussiedlung. Proto beru dnešní setkání jako gesto smíření. Daher nehme ich unsere heutige Begegnung als eine Geste der Versöhnung. V poslední době těchto gest přibývá u nás v Česku, což je dobře. In der letzten Zeit nehmen solche Gesten und solche Erklärungen zu, was gut ist.
připomenu například Innerdaren, poslední žijící pamětnici obce Ležáky, která přinesla knížku vašemu německému velvyslanci u nás v Praze. Die letzten lebenden Zeitzeugen aus dem Dorf Ležáky, das ihr Buch dem deutschen Botschafter in Prag überbracht hat. Nebo pouč smíření, kterou každoročně velmi úspěšně pořádá město Brno a další subjekty na jako pietu hromadného odsunu vlastně Němců a pochodu smrti. Oder den Marsch der Versöhnung, der von der Stadt Brünn und von weiteren Organisationen veranstaltet wird, als eine Pietät im Gedenken an den Brünner Todesmarsch. Smíření přináší odpuštění. Die Versöhnung bringt Verzeihung, Vergebung. Odchází nějaká nenávist, zlo a podobně. Und der Hass und das Böse verabschiedet sich. Nastupuje přátelství a sousedství. Und die Nachbarschaft. Tak jak tomu bylo v minulosti. So wie es in der Vergangenheit war. Proto přeji dnešnímu setkání, ať přispěje k tomu, aby i mladá generace měla nový vhled do té minulosti a přispělo se tak dobré naší společné přátelské sousedské budoucnosti. Daher wünsche ich, dass unsere heutige Begegnung dazu beiträgt, dass auch die junge Generation einen Einblick in all diese Dinge erhält und so wird zu unserer gemeinsamen Zukunft beigetragen. A ještě se omlouvám za indispozici, protože se na mě dneska vyřádila moje zubařka, takže mě špatně se mluví. Ich entschuldige mich für meine Indisposition, meine Zahnärztin hat sich heute an mir versucht. Takže toto omluvte, prosím. So děkuji za pozornost. Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové. Sehr geehrte Damen und Herren, ich wünsche Ihnen einen guten Abend. Und ich bin glücklich, dass Sie sich alle hier versammelt haben. A jsem šťastný, že jste se tu shromáždili. Grüße. Vítám. Einem Südböhmen für diese und die Südmeere. Jsou to pozdravy Jihočecha pro Jihomoravany. Ich grüße für Gerhard Zeisel. Zdraví i zastoupení Gerharda Zeisla. Für Hans-Günther Grech, also die österreichischen Vertreter der Südmeere und Sudetendeutschen. Jako rakouského zástupce Jihomoravanů a sudetských Němců. Und ich grüße a vítám vás i jménem für die sudetendeutsche Stiftung in Österreich Dr. Manfred Frey, den ich besonders noch willkommen heißen. Doktora Manfreda Freie, zástupce sudetoněmecké nadace v Rakousku. Meine Damen und Herren, dámy a pánové, Sie sehen die Entwicklung. Vidíte, že vývoj? Ich habe es 40 Jahre diese Sprecherschaft gemacht. 40 let jsem mluvčím. Und a heute dnes hat unser Znojmer Vorstand, der Wolfgang Daberger, a dnes naše znojemské předsednictvo s panem Wolfgangem Dabergem und die Znojmer Landsleute sich darum angenommen, das Werk, das wir in allen drei anderen Kreisen schon vorgenommen haben, aby tato práce, kterou jsme vykonali ve třech ostatních kruzích, Neubistritz, Nová Bystřice, Neubistritze oder Slabings, nebo Slavonice, oder Nikolsburg, ganz im Süden der vier Kreise. Zcela na jihu všech
4 okruhů. Wir haben in den anderen drei Kreisen ostatních třech kruzích ein derartiges Buch jeweils schon vorgestellt. Jsme takovouhle knihu už představili. Znojmo je proto das letzte, poslední, weil es den größten Umfang hat. Protože je nejrozsáhlejší. Und deshalb muss ich von mir aus a proto musím von den Südmeeren gratulieren, za mě a za ostatní jihomoravské Němce pogratulovat Wolfgangu Dabergerovi. Mein Gruß gilt in erster Linie dem Grußwort der zwei Vizebürgermeister. Platí i dvěma místostarostům a jejím slovům. Ich erinnere mich, ich war vor weit über 10 Jahren. Vzpomínám si, že jsem tu byl před více než 10 lety. Mit einer Delegation. S delegací. Beim Primator und dem Stellvertreter. U primátora a jeho zástupce. Und wir waren in einem ähnlichen, in einer ähnlichen Versammlung. A byli jsme na podobném setkání. Aber es hat keine Fortsetzung gehabt. Ale nemělo to žádné pokračování. Möge diese Veranstaltung když by toto dnešní setkání ein mehr an Erfolg beschieden sein. Aby bylo skutečně, aby mělo moře úspěchu. Kommen ja nicht etwa jetzt erst. My nepřicházíme až teď. Seit der eiserne Vorhang gefallen ist. Od té doby, co padla železná opona. Und manche von uns schon weit früher. A někteří z nás, als es noch verboten war. Když to ještě bylo zakázáno. Hat und haben Brücken gebaut. Jsme stavěli mosty. Es gibt diverse einzelne. Jsou různé jednotlivé příběhy o tom. Und dass dieses zu einer gewissermaßen Verbindung führt. A to vedlo k jakémusi spojení. Také kommunen, k obcím. Das möge dieser Veranstaltung als Auftakt beschieden sein. Tomu by mělo být předehrou i tady. Tomu byl předehrou i k dnešnímu setkání. Und was Wolfgang Daberger schon gesagt hat. Už řekl? Es ist ganz furchtbares, was da drin steht. Je to, jsou to hrozné věci, které tam jsou napsány. Informieren und nicht vorhalten. Ale my chceme informovat, nikoli vyčítat. Wir kommen mit offenen Händen. Přicházíme s otevřenou náručí. Se vstaženýma rukama. Es kann der einschlagen, der auch so denkt. A může nám ruku podat ten, kdo také tak přemýšlí. Und Herr Vizebürgermeister, Sie haben a pane místostarosta, von Reue gesprochen. Vy jste hovořil o lítosti a o odpuštění. Wir kommen eben my přicházíme právě ze mše. Und die Reihenfolge ist immer die, a vždycky pořadí je to, das Bedauern, že se litujeme zlého činu a po té lítosti přichází odpuštění. To je v podstatě tak ve všech náboženstvích. Nejenom v mém. A proto unser gemeinsamer Weg, je naše společná cesta, der eines Europas, cesta Evropy, jedné Evropy. Die deutschen Heimatvertriebenen, němečtí vyhnanci, sind deshalb so konstruktiv in den letzten 70 Jahren gewesen. Jsou proto v posledních 70 letech tak konstruktivní, weil wir die Hoffnung in Europa in Frieden sehen. Protože vidíme naději Evropy v míru. Und nicht in der ständigen Konkurrenz. A nikoli ve stále konkurenci. Und deshalb deshalb
möge dem Buch eine gute Aufnahme gegeben sein. A proto přeji knize dobré přijetí. Aber mögen die politischen Richtungen, aby politické směry sich in ihrer tschechischen Republik so entwickelt, aby se politika ve vaší České republice vyvíjela tak, oben, zcela nahoře, in Prag, v Praze, dass dort auch davon Kenntnis genommen wird, že se o tom dozvědí i tam, was 1945 und 46 war, se stalo v roce 1945 a 46. Und es ist kein Ruhmesblatt für die Tschechische Republik. Není to pro Českou republiku žádná velká reklama a čest. Präsidentendekrete zu haben, aby měli prezidentské dekrety, die Verbrechen, které schuldlos stellt. Vlastně tyto zločiny zbavují jakékoliv viny. Ich reiche Ihnen die Hand. Já vám podávám ruku. Děkuji. Poprosíme o hudbu. Je bitno o muzík. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych si dovolil uvést ty věci, co dnes jsem hrál, nebo budu hrát. Über die Sachen sprechen, die ich heute gespielt habe oder spielen werde. Vybral jsem několik věcí od velikánů Německo nebo Česko jazyčně mluvících. Ich habe einige Musikstücke von den Großen aus dem deutschsprachigen und dem tschechischsprachigen Bereich gewählt. První věc na začátku se jmenovala Emprompty číslo 4 as moll. War ein Emprompty Nummer 4 as moll von Franz Schubert. Danke. A teď uslyšíte Beethovenovou pro Elišku. Und jetzt kommt für Elise von Ludwig van Beethoven. Všichni jistě znáte z různých mobilních telefonů a znělek. Alle kennen sie bestimmt von ihren Handys. Ale nevím, kdy jste ji naposledy slyšeli opravdu v originále ich na pianu. Ich weiß nicht, wann Sie dieses Stück das letzte Mal im Original auf einem Klavier gespielt gehört haben. A potom to bude od Antonína Dvořáka. Von Antonín Dvořák. Silueta cis moll. Die Silhouette cis moll.